Tak jo, dneska je další den, kdy jdeme na štíky. Ještě navážu jenom prut. Vybavení mám tady, beru jenom židličku, batoh a 2 pruty. To je všechno. A jdeme zase na zdejší přehradu. Uvidíme, jestli se dneska konečně něco povede. Do konce roku bych chtěl vytáhnout nějakou tu štíku 90 plus aspoň. Tak uvidíme. To navázat a jedeme. Tak jo, konečně jsem narazil na místo. To je vlastně úplně stejné místo, jak jsem byl včera. Šel jsem docela dlouho pěšky, ale naštěstí mám jenom pár věcí. A jak jsem šel, tak půl kilometru. No. Tak bych to chtěl zkusit na ty dravce. Jsem někam hodit spláveček. Tamhle na těžko. Tak uvidíme. Ty mám nahozený, tady. Mám na spláveček. A spláveček je někde tamhle. Tady. A druhý prut mám tamhle na těžko. Vzadu. Ten je nahozený. Je tady vlevo od toho stromu. Si myslím, že by mohly být ty štíky. Hodně bojení tady loví dneska. A to nevím, jestli máme šanci vůbec. Tak uvidíme, co se dá dělat. Nějaký 3 hodiny času. Tak uvidíme. Hezký počasí, naštěstí. To vypadá, že rybám se bohužel moc nechce. Tím žádný záběr, ani ťukanec, nic, jenom kačeny. To je všechno. No. To na prd. Nějaký nástražky. Tyhle ty jsem konkrétně teda kupoval, protože jsem vůbec neměl čas ji nachytat. V tomhle ročním období už to není úplně snadný. Mám jeden dobrý revír, kde jsou nástražky, ale to je docela zajížďka, takže jsem si říkal, že radši obětuju něco, než abych ztrácel čas. Mám je menší, tahle je zrovna taková největší, ale většinou jsou tam takový 10 cm, tahle už je trošku větší. Ale co k tomu, když rybám se nechce? Splávek furt splávkuje, nepotopil se. Já zkusím nějaký místo potom změnit. Vyšel ještě kousek doleva tam. A nikdy jsem tam nebyl, takže to bude takový na blind, no. Mám druhý prut. Ten je někde tady. Kousek před tím stromem. Tahle je ta cestička, ale to bude docela sranda s těma věcma. Vždycky ještě hodně skákali bojení. Teď už vůbec. Tak uvidíme ještě.
Mám takhle hezký strom. My jsme tady byli včera na tomhle místě s kamarádem a právě, že jsme tady chytli taky štíku. Tady přímo takhle. Jsem říkal, že sem půjdu na spávek a třeba to vyjde. A zatím nic, bohužel. První dneska. Popravdě moc nevím, kde co zkoušet, tak už tady zkouším takhle mezi keříkama, jenom na rybičku, ale stejně jak nic. Takže jsou dvě možnosti, buď zkusím úplně jiný revír, a nebo přejedu tady o kilometr dál a tam zkusím ještě jeden flek. Tam se minule taky povedla asi 60 štíka, takže buď to a nebo to. Ale nemám moc času, takže spíš zůstanu tady a popojedu. Takže to jdu všechno se zbalit, rybičky sundat a vidíme se na dalším fleku. Tady první záběr, už to vzala, taky nechám chviličku a seknu ji. A jdem, 3, 2, 1. Jo, je tam. No, musel jsem schovat telefon, abych mohl navíjet, aby mi nezajel jsem do kořenů a asi málo zažral. Takže bohužel zatím bez ryby, ale aspoň záběr. Tak uvidíme, co dál. Jsem chtěl přejíždět akorát, říkám, ještě to tady zkusím u téhletý klády. A nic. Tak se vidím. Je tam další. Bere si. Tentokrát ji nechám trošku díl a uvidíme. Tak já to jdu zkusit, jo. Máme v autě štrka za náma. S touhle samolepkou. Souhlasím. Dorazil jsem na nový místo. Jeden takovou rybičku mám tamhle pod stromama. Ale tamhle mám spláveček. Tam jsem dal největší rybičku, co mám, takže ten splávek má vlastně co dělat skoro. Nevím, jak poznám záběr, když to potápí ta rybička, kolikrát. Ale uvidíme. Mám asi už jenom hoďku času, takže nevím no. Já jsem dohromady 3 záběry. Jedna byla asi málo zažraná, druhou jsem nechal víc zažrat, to bylo vlastně 5 minut po tom prvním záběru. Druhý záběr jsem nechal trošku víc zažrat, ale stihl to právě potom zajet pod kořeny nebo pod nějakou větev, takže jsem to urval. A třetí záběr zatím jenom tak pípl, tak uvidíme.